Dobrý den. Já jsem ráda, že dnes tady můžeme hovořit při příležitosti Mezinárodního dne žen. A chtěla bych připomenout, že ačkoliv pořád v naší zemi se o něm referuje jako o svátku rudých karafiátů, tak tento svátek je lidskoprávním svátkem, který připomíná dlouholeté úsilí za rovnoprávné postavení žen a mužů ve společnosti. A tato témata, která jsou vždycky na ten Mezinárodní den žen nějakým způsobem okupována, jsou stále aktuální, ať už se to týká žen v rozvojových zemích, kde to postavení není zdaleka rovné ještě ani před zákonem, tak ať už se to týká ale žen tady v zemích, jako je naše, kde pořád ještě jsou je řada oblastí, kde prostě postavení žen není rovné postavení mužům. A právě Mezinárodní den žen má být tím dnem, kdy se tato témata připomínají. U nás v současné době je asi nejpalčivější to, jak probíhají reformy Nečasovy vlády, kde vlastně my pořád mluvíme o tom, že tyto reformy dopadají víc na ty chudší než na ty bohatší. A ze statistik vyplývá, že mezi těmi chudšími převládají ženy. To znamená, že ty reformy dopadají mnohem více na ženy. A já velmi vytýkám této vládě, že řada těch dávek, řada těch věcí, které se teď osekávají, nejsou vlastně zdokumentovány statisticky, kolik se to týká procent žen a kolik mužů. A přesto ale ta vláda neváhala, tu reformu udělala. A lze říci, že co se týká žen, tak se týká i dětí. To znamená, že to, co má dopad na ženy, má v obrovské míře dopad i na děti, protože tady máme rodiny samoživitelek, a samozřejmě jenom v nepatrném procentu samoživitelů. A zase samoživitelky teďka velice trpí reformami, takže budou trpět i jejich děti. Jinak bych chtěla říci, že to letošní téma na Mezinárodní den žen, které si vybrala Evropská unie v Bruselu, je téma equal pay, neboli téma rovné mzdy. A k tomu bych ráda podotkla, že statistika Českého statistického úřadu, tady to demonstruji, abyste viděli, že to nevymýšlím, říká, že ten průměrný rozdíl ve mzdách mezi muži a ženami je 18,7%, takže je to skoro 19%. A ještě se to liší podle toho, například, jaké má žena a muž vzdělání. A zajímavé je, že největší rozdíly jsou zjištěny u středoškoláků bez maturity. Tam je ten rozdíl 29% a u vysokoškoláků s magisterským a vyšším vzděláním tam je ten rozdíl až 27,5%. To znamená, že to je skoro třetina. A to samozřejmě má pak obrovské důsledky v dalším životě. Má to obrovský důsledek na dopad na to, jak ženy žijí, v jakých podmínkách. Já bych teď tady s tím skončila, protože těch konkrétních témat je celá řada a navážou na mě další řečníci, takže já vám děkuji za pozornost, že jste přišli a poslouchejte dále důležitá témata. Já bych tomu doplnil to, že 8. březen, vlastně den žen, nám připomíná něco, co už si připomínáme více než 100 let, a to, že naše společnost je postavena na nerovném postavení žen a mužů. Je to věc, která se nezměnila za tu dobu. Dnes bychom mohli říct, že se naopak tyto nerovnosti v naší zemi do značné míry prohlubují. A na tom se podílí, jak už bylo řečeno, politiky posledních 5 let, a to velmi výrazně. Já bych šel ještě dále, začal bych už reformami za Topolánkovy vlády, které je například snižování daňové kvoty, rovná daň, teď právě důchodová reforma a celá řada těchto opatření má velmi neblahé dopady do oblasti rovnosti mužů a žen a vesměs znevýhodňují ženy jako skupinu v porovnání s muži jako skupinou. Problémem samozřejmě je, že při přijímání těchto reform nebo těchto návrhů nikdy není vůbec analyzována otázka dopadů do oblasti rovnosti mužů a žen. Zde bych podotkl, že v současné době bude velmi aktuální například analýza Ilony Švihlíkové, která analyzuje dochodový systém, ta bude mít příští týden bude představena ta analýza, ale ty analýzy třeba z oblasti neziskového sektoru jsou již tak staré, už v roce 2008 ve stínové zprávě z oblasti rovných příležitostí byla pojmenována celá řada těchto problematických aspektů. Co se týče té rovnosti platů, k tomu bych jenom dodal, že to není jenom tak, že jsou znevýhodňovány vysokoškolačky, ale víme také, že velké rozdíly v platech jsou mezi manažerkami a manažery. Zde je do určité míry paradoxní článek Mladé fronty dneska, který říkal, že se ty rozdíly zmenšují.
Nevím, odkud berou ta data, ale data Českého statistického úřadu ukazují něco velmi jiného, než ten článek, který byl na první stránce. Ukazuje se, že čím je žena vzdělanější, čím výše se dostane ve své práci a čím je v dynamičtějším sektoru, jako například finančnictví, tím větší bude rozdíl mezi jejím platem a platem muže se srovnatelným vzděláním a na srovnatelné pozici. Takže to je jenom k té otázce rovnosti platů. Samozřejmě mohli bychom se bavit o celé řadě jiných otázek. Důchodová reforma, tak jak je navrhována, má celou řadu aspektů, které budou nevýhodné pro ženy jako skupinu. Samozřejmě nemůžeme se na ženy dívat jako na něco jednotného, jsou různé ženy, různé skupiny, různí muži. Nicméně ženy jako skupina na tom návrhu důchodové reformy nepochybně prodělají, protože už samotné vyvedení peněz do soukromého pilíře bude znamenat zvýhodnění lidí s vyššími platy z těch vyšších příjmových skupin. A velmi dobře víme, že v těchto vyšších příjmových skupinách jsou ženy výrazně podreprezentovány v porovnání s muži. Děkuji. Dobrý den. Březen je měsícem internetu, dlouho měsícem knihy, ale nejdéle v něm je zakotven svátek Mezinárodního dne žen. A myslím si, že žádný svátek v České republice neměl tak neuvěřitelně pohnutou historii jako Mezinárodní den žen. Ale doufám, že je pevně zakotven a že v tento den si budeme připomínat nerovnosti, které se stále vůči ženám v České republice dějí. A řekla bych, že jsme se připojili k evropské iniciativě, kdy Evropská komise v zastoupení Viviane Redingové zveřejnila otázky k veřejné konzultaci o nerovnovážném zastoupení mužů a žen v představenstvech společnosti Evropské unie. Já tedy doufám, že to vezmeme úplně z toho nejvyššího postu a dostaneme se k rovnému zastoupení mužů a žen v České republice, a to ve veřejném životě, to znamená nejenom v politice. Já jsem vám připravila materiál, jak to chodí v Norsku. Co Norové proto dělali, aby se mohli zapojit mezi těch 5 zemí, jako je Francie, Dánsko, Španělsko, a tedy Norsko, Německo v zastoupení kancléřky Merklové, uvažuje o tom, že by zákonem uzákonili, aby ve dozorčích radách a v představenstvech podniků bylo určité procento žen. V Norsku je to 40%, tenhle pilotní projekt byl zkoušen od 80. let minulého století a dnes od roku 2003 je to uzákoněno pro všechny společnosti kotované na burze. Když to někdo nebude dělat, jaké sankce budou? V Dánsku to mají zařízené celkem jednoduše. Jestliže společnosti tohle pravidlo neplní, tak členové muži v těch dozorčích radách a v těch představenstvech si nesmí vyplatit tantiémy nebo odměny. A v ten moment je tam dostatečný počet žen. Otázky k veřejné konzultaci, které Evropská komise 5. března uveřejnila, tak my sociálně demokratické ženy dnešním dnem, tedy na MDŽ, oslovujeme všechny neziskové organizace, veřejný sektor, aby se k tomuto slyšení připojili. Myslím si, že navíc je to snad první případ, kdy veřejnost, občané mohou prostřednictvím celkem jednoduchého vyplnění dotazníku, kdy, jak víte, všechny otázky jsou taky v češtině a celý ten formulář je v českém jazyku. A takže doufáme, že se připojíme k této iniciativě, protože si myslím, jestliže vysokoškolaček je dneska víc než mužů vysokoškoláků, tak je téměř nepochopitelné, proč by ve vedení společnosti mělo být jenom 15% žen. Norsko je dokladem toho, že tam, kde je vyřešené rovnoprávné postavení žen ve společnosti, tak ta země je konkurenceschopnější. Ať jsou to Norové, Švédové, ať jsou to ti Dánové. A myslím si, že o to by nám mělo jít a konečně by se opravdu do hry dostala témata, řekněme ženská, ale myslím si, že porodnost v této republice to není ženské téma. Porodnost jako taková, to je budoucnost naší země. A každá vláda by se měla snažit, abychom my měli porodnost co nejvyšší. A jak na to? To nám to Norsko ukazuje. Jenom mimo MDŽ, já jsem nikdy nečekala před 20 lety, že
korupce, tunelování, exekuce, tak strašlivá neplacení daní, že to budou nejfrekventovanější slova, která budeme teď zažívat. My potřebujeme ale vládu, která bude lidi spojovat a ne rozdělovat jednu sociální skupinu proti druhé, jak se teď děje, kdy samozřejmě ženy tahají za kratší konec provazu. A to myslím zdravé proti nemocným, nezaměstnané proti zaměstnaným, chudé proti bohatým. Takové pnutí v naší společnosti nikdy nebylo. Naše společnost se vždy byla charakterizována vysokou mírou soudružnosti. Dokážeme to a proto si myslíme, že jakou vládu potřebujeme, tak to jsme vám přichystali v našem prohlášení. A jestliže to bude vláda, která minimálně dokáže spravedlivě vybrat daně, tak budou na tom zase daleko lépe ženy. A pokud se u nás nebude tak strašlivě krást, jak se tady krade, tak můžeme říct, že proto uděláme to, co od nás občané očekávají. Takže já vám děkuji za pozornost.